Takže dobré odpoledne nebo podvečer. Já děkuji organizátorům za pozvání a za možnost seznámit vás s některými novinkami v oblasti Alzheimerovy nemoci a tím, jak vlastně tuto hrozbu současné medicíny a vlastně i společnosti, protože to onemocnění, jak vám ukáže za chvíli, bude stále častější, tak jak je možné ji nějakým způsobem propojovat s novými technologiemi ve snaze vlastně zmírnit tu zátěž pro ty nemocné, pro společnost jako celek a nějakým způsobem lépe zajistit péči a diagnostiku těch pacientů. Zde je takové mé představení. Já pracuji jako lékař, neurolog, čili vídám klinicky pacienty a vlastně věnuji se od roku 1994 i výzkumu paměti. Poškození paměti je jedním z hlavních projevů té Alzheimerovy nemoci. A v roce 2001 jsem založil kognitivní centrum v Motole po vzoru jednoho podobného pracoviště ve Spojených státech, kde jsem působil na stáži. A v roce 2011 jsme založili takovou národní studii stárnutí, Czech Brain Aging Study, kde se zabýváme tím, co je prevencí a nebo naopak rizikem ve vztahu k fungování mozku ve vyšším věku a co může a naopak co nemusí vést k Alzheimerově nemoci. Založil jsem také Alzheimer nadační fond, jednu jeho aktivitu vám zde představím. Podílím se na telemedicínské aplikaci Terapíno, která v těchto dnech jde do takového ostrého provozu a která se zabývá vlastně problematikou prevence Alzheimerovy nemoci. Zabýváme se také blockchainem, máme takový projekt, který se jmenuje Non-Fungible Brain, o kterém krátce se zmíním a v dnešní době nepochybně není možné ignorovat umělou inteligenci, takže máme i několik projektů, které se zabývají umělou inteligencí. O nich se rovněž zmíním. Úvodem, co to je Alzheimerova nemoc, tedy to onemocnění, kterému se dnes budeme věnovat, tak je to nemoc, která má takový plíživý, nenápadný počátek, začíná mírnými poruchami paměti a ty se pak zhoršují, až ten postižený ztratí svoji soběstačnost. No a v mozku dochází k úbytku nervových buněk, kdy příčinou toho úbytku je tvorba jedné bílkoviny v mozku, kterou, a o tom rovněž dneska budu mluvit, jsme schopni pomocí nových technologií velmi dobře vyšetřit a zobrazit pomocí PETového vyšetření. No a ubývá nám spojů mezi jednotlivými buňkami v mozku, tomu říkáme synaptická dysfunkce. Paměť je jednak schopnost nějaké informace v mozku ukládat, uchovávat a potom je také vybavovat z toho mozku ven a na každém z těchto procesů se podílí trošku jiná část mozku a trošku jiné mechanismy. No a když má dojít k zániku té paměťové stopy, tak tomu dochází nejčastěji při poškození té nervové tkáně a to vidíme právě například, nejenom, ale zejména u pacientů s Alzheimerovou nemocí. Pak můžeme zapomínat, to je to, když některé nepoužívané paměťové stopy nahrazujeme jinými, například jsme se učili nějaký světový jazyk, pak jsme ho nepoužívali, tak pravděpodobně vlastně to zapomínání pak otevírá prostor pro nové, nedávnější paměťové stopy. A pak je to vyhasínání. To je, když něco, co byla pravda, už pravda není. Typicky třeba změním telefonní číslo, už nemám důvod si pamatovat svoje nebo něčí telefonní číslo, když už není aktuální. My se budeme zabývat zejména tím poškozením nervové tkáně ve vztahu k Alzheimerově nemoci. Paměť se ukládá v této struktuře mozku, které se říká hypokampus a tady na tomto obrázku vidíme, že je zmenšená. Normálně by měla být celé tato dutina vlastně vyplněná tím hypokampem a tady vidíme to černé, tmavé, to už je jakoby úbytek toho mozku, takže tady u tohoto pacienta je ten hypokampus zmenšený a když je zmenšený, tak on je pak schopen hůře se učit nové věci, až potom v krajním důsledku není schopen se je učit vůbec. No a co se děje na té buněčné úrovni? Tak na té buněčné úrovni, abychom si něco zapamatovali, tak je potřeba, aby jsme změnili tvar toho mozku, těch jednotlivých nervových zakončení. Zde vidíme dendrity a takovýhle tvar dendritů spolu s tímto tvarem třeba může být část vzpomínky na tu dnešní přednášku, kterou zde mám. Když si ji utvoříte, toto může být, co, kde jsem byl loni na dovolené v kombinaci s tímto. Čili abychom si něco pamatovali, tak musíme změnit tvar.
tvar té nervové tkáně. A to samozřejmě vyžaduje nějaký metabolismus, nějaké správné fungování mozku a u pacientů, kteří jsou nemocní, tak toto je rovněž oslabeno. Alzheimerova nemoc je jedním z nejčastějších onemocnění vůbec a bude stále častější, protože hlavním rizikovým faktorem je věk. Ve vyšším věku je toto onemocnění častější. Ve věkové skupině 60-letých, 65-letých zde trpí nemocí asi 2 až 3 populace. Ve věkové skupině 85-letých je to 30 až 40 populace. Čili tím, jak stárne společnost ve vyspělých zemích, ale dnes už i v rozvojových zemích, tak se objevuje stále větší množství pacientů s Alzheimerovou nemocí. Zde je takové přirovnání, jak je to časté, to onemocnění, tak dnes je to zhruba tak, jako když všichni obyvatelé Pardubic a Hradce Králové nebo počet Martinů v české populaci, tak tolik je zhruba nemocných demencí, kdy nejčastější příčinou demence je Alzheimerova nemoc. Ale kolem roku 2050 vlastně bude těch nemocných tolik, jako všichni obyvatelé Brna, kdyby to byli, a žádné jméno v české populaci nebude tak frekventní, aby bylo stejně časté jako nemocní vlastně tou Alzheimerovou nemocí. Čili zde bude výrazný nárůst těch dalších desetiletích a hlavním teda důvodem je to stárnutí té populace. Alzheimerovu nemoc poprvé popsal, říká se, Alois Alzheimer, to je ten na obrázku vlevo, ale zapomněli jsme historicky trošku na rodáka ze Slaného, Oskara Fischera, který byl židovského původu a působil na německy mluvící klinice zde, tady v Praze, na Karlově náměstí. A vlastně historie na něj zapomněla, on pak zemřel v koncentračním táboře v Terezíně a nepsal potom do takových časopisů jako ten Alzheimer, ale rozdíl mezi nimi byl ten, že Alzheimer popsal jeden jediný případ, když to Oskar Fischer popsal ve stejném roce těch případů 12. Čili skutečně zapomněli jsme na něj a správně by se ta nemoc asi měla jmenovat Alzheimerova Fischerova. Nicméně k tomu nedošlo a je dobré si to jméno připomínat. Oba ovšem popsali to samé. Popsali, že se v mozku děje něco uvnitř nervových buněk a něco mimo ty nervové buňky. Oba dva to nakreslili tímto způsobem a dnes víme, že vlastně dochází v mozku k tvorbě dvou bílkovin. Bílkoviny beta-amyloidu, to je tato, to je mimo buňky, a k změněnému takzvanému tau proteinu, což je bílkovina, která je uvnitř nervových buněk. A dochází k úbytku nervových buněk, to je nemocný mozek, tady je spousta nervových buněk, to je zdravý mozek. A taky jsou spojeny, je tady hodně spojů. Tady je těch spojů méně. Čili to je to, co se děje v tom mozku a to, co už popsal v roce 1906 Fischer s Alzheimerem. A to, co se ukázalo v posledních letech, je skutečnost, že ty změny na mozku, tady ty biochemické změny, že nastávají zhruba 15 až 20 let předtím, než se objeví nějaké příznaky u těch pacientů, nějaké klinické příznaky. To znamená, když mi je 50, tak můžu mít už v mozku nějaké změny, ale teprve, když mi bude třeba 70, tak si začnu stěžovat na poruchy paměti a pak budu mít třeba 10 let trvající onemocnění Alzheimerovou nemocí, které skončí demencí. Ale vlastně ta klinická část, kdy mám nějaké obtíže, je ta kratší část. Čili já mám delší tu část preklinickou a z toho logicky vyplývá, že když bych chtěl to onemocnění ovlivnit, tak bych měl se snažit spíše působit v té preklinické části, protože to je velmi dlouhá a jsou tam nějaké změny. Když už začnu působit po tom začátku těch klinických příznaků, tak to moje snažení nepochybně bude méně účinné. A z toho pak vychází i vlastně východiska pro tu novou biologickou léčbu, kterou krátce rovněž zmíním. No a u nás v ordinaci, vždycky, když máme pacienty, tak je otázka, když si někdo stěžuje na paměť, co je nebezpečné a co není. Často, zvlášť po nějakých mediálních aktivitách, k nám chodí lidé a stěžují si, že si nevybaví jméno nějakého herce nebo zapomínají brýle a takovéhle časté stížnosti, že si musí psát seznamy. To nepovažujeme za něco, co by bylo vyloženě nebezpečné, ale když někdo přijde a říká, že zapomněl na nějakou schůzku, že se mu pletou časové údaje, že má pocit, že se to zhoršuje, že je na tom hůř než jeho vrstevníci, nebo má z toho vyloženě obavy, on to tak nějak intuitivně sám vycítí, tak to považujeme za příznaky, které jsou naopak varovné a kterým věnujeme pozornost větší.
Když máme to podezření, tak potom uděláme nějaký jednoduchý test. Je to většinou takovýchhle 30 otázek a 30 odpovědí. Minimental test nebo tady ten montrealský test. To může udělat vlastně i laik po nějakém zaškolení. A v tom testu je možnost získat 30 bodů. Když má někdo 25 nebo dokonce 21, tak potom už máme to podezření, že se tam jedná o tu Alzheimerovu nemoc nebo nějaké jiné podobné onemocnění a směřujeme toho postiženého na další dovyšetření. Mezi ta další dovyšetření patří magnetická rezonance nebo CT mozku, kde se právě díváme na ten hypokampus, na tu strukturu, která zodpovídá za tu paměť. To je tady. Tady vidíme, že je úplně normální. Celý ten prostor vyplňuje. Tady se začíná zmenšovat ještě víc a tady je už výrazně zmenšený. Takže tohle to my vidíme na těch snímkách té magnetické rezonance. U těchto osob říkáme, že jsou ještě zdravé, u těchto říkáme, že už jsou těžce nemocné a pak jsou tam ta stádia mezi tím. No a děláme tu magnetickou rezonanci i z jiných důvodů, aby jsme vyloučili nějaké jiné onemocnění. Takhle vypadá třeba nádor mozku, který může tu Alzheimerovu nemoc rovněž napodobit. Zde ve spánkovém laloku mozku takhle vypadá třeba úraz, krvácení v této části mozku, také může napodobit tu Alzheimerovu nemoc. A takhle vypadá třeba zánět mozku. Tady vidíme, že takové bílé, světlé, tady je to tmavší, takže to světlé znamená, že tam je ten zánět nebo že tam je větší obsah vody a že se tam něco děje, takže takhle může vypadat něco, co napodobí tu Alzheimerovu nemoc, ale není to ona. No a abychom měli jistotu, že to Alzheimerova nemoc je, tak v dnešní době právě využíváme některých nových technologií. Mezi něž patří zejména vyšetření pomocí pozitronové emisní tomografie anebo některé pokročilé metody zpracování mozkomíšního moku. Výhoda těchto metod je, mozkomíšní mok vlastně omývá mozek, takže velmi dobře zobrazuje to, co se v mozku metabolicky děje. A u toho PETu je zase výhoda, že my poté, co stříkneme vlastně do žíly radiofarmakum, tak se to radiofarmakum naváže v mozku na tu danou bílkovinu, jako tady u tohoto pacienta, a zobrazí nám v reálném čase vlastně online, in vivo, to, že v tom mozku je, nebo v lepším případě není, ta bílkovina, ten amyloid. Tady ty barvy červené a i ty bílé, to je všechno špatně. To znamená, že tam je ten amyloid, ta bílkovina, a znamená to, že tento pacient má tu Alzheimerovu nemoc. V České republice je PET nyní velmi dobře dostupný. Je více jak jedno PETové pracoviště na 500 000 obyvatel, je to asi na nějakých 450 tisíc, to bude ke konci tohoto roku, nebo možná 400 tisíc dokonce, čili je to vyšetření dobře dostupné. A ten PET se používá zejména v onkologii, k zobrazení nějakých nádorů, nebo metastáz, nebo dalších onemocnění, ale velmi dobře slouží právě pro diagnostiku těch onemocnění mozku. A zde je tato nová technologie na velkém vzestupu. Tady vidíme, kde ta PETová pracoviště jsou rovnoměrně rozmístěna po celé republice, nejvíce jich je v Praze a některá budou do konce roku 2023 rovněž ještě uvedena do provozu. Součástí celé té péče o pacienty je rovněž Národní plán Alzheimer. To je takový plán, který schválila vláda, že se má vypracovat a nyní probíhá ta konečná fáze těch příprav, který říká, že právě by měly být dostupny tyto moderní technologie pro diagnostiku pacientů, že by měla být vybudována centra pro tu péči o pacienty a měla by jim být poskytnuta i nějaká podpora, čili se v brzké budoucnosti snad dočkáme rozvoje ještě většího v této oblasti s jasnou podporou státu. No a co my na tom PETu, když ještě ho vyšetřujeme, jsme schopni vidět? Tak tady máme pacienta, který nám svítí a má tu Alzheimerovu nemoc, to červené a bílé. A tady vidíme, když my mu stříkneme tu kontrastní látku, vlastně nebo ten radiofarmakum, tak on taky, můžeme tam vidět, jak se mu prokrvuje ten mozek. To vidíme po 5 minutách, to jestli má tu bílkovinu amyloid, vidíme asi po 90 minutách. Takže tady my vidíme třeba, že tady to je dobře prokrvené, to červené, a tady je to špatně prokrvené. Tento pacient má pak poruchu řeči.
Zde vidíme zase jiného pacienta, zase má Alzheimerovu nemoc a zase se mu to neprokrvuje tady vepředu, takže ten kromě poruch paměti může mít poruchy pozornosti, protože čelní lalok je pozornost, může mít i poruchy řeči, může být takový odbržděný nebo naopak zpomalený a i zde nám toto vyšetření skvělým způsobem pomáhá. Zde je jiná situace, tady vidíme takový ostrůvek, oddělený od zbytku toho mozku, tady se to neprokrvuje a to je typické pro druhou nejčastější příčinu demence. Po Alzheimerově chorobě je druhá nejčastější takzvaná Lewy body demence, demence z Lewyho tělísky a tento nález bývá u Lewy body demence a tady ten amyloid nevidíme, v mozku není v té mozkové kůře, takže to je vlastně negativní nález. Můžeme se podívat ještě na další vyšetření, rovněž podobné tomu PETu, kde radiofarmakem vlastně vyšetříme dopaminový vlastně systém v mozku. Dopamin je velmi důležitý pro pohyb a třeba u Parkinsonovy nemoci nebo u některých dalších onemocnění bývá toho dopamínu méně. Takhle vypadá normální snímek, takovéhle tady vidíme oči a tady vidíme, že toho je méně. Tady to svítí méně, takže tady nám může ten radiofarmakum pomoci tímto způsobem. No a můžeme potom se dívat na ta různá neurologická onemocnění, kdy tady jsou zkratky různých, někdy vzácných, někdy častějších onemocnění a vidíme, že to po každé vypadá jinak. Tady je to dole jakoby omezené a nahoře dobré, tady je to nahoře i dole omezené, tady je to asymetrické, tady ta strana je horší než tady ta a tady to je naopak třeba nález, který je nějakým způsobem relativně odlišný. Toto někdy poznáme lidským okem, ale samozřejmě je snaha vyvíjet pak nějaké třeba počítačové programy, které by to nějakým způsobem vyhodnocovaly a pomáhaly nám se v těch nálezech lépe orientovat. No a posledním a nejčastějším takovým vyšetřením pomocí PETu je vlastně vyšetření pomocí glukózy. Glukóza v mozku je důležitá, protože mozek má velkou spotřebu cukru, asi 20% tělesného cukru se spotřebovává v mozku a toto vyšetření se používá i v onkologii, protože nádor, když roste, tak taky má velkou spotřebu a v mozku zase se používá k tomu, aby jsme viděli, kde naopak ta glukóza není a tam to nefunguje a z toho my pak nepřímo usoudíme, že tam je nějaký ten problém, nějaké to onemocnění. Takže tady můžeme vidět, že třeba v této oblasti je ten metabolismus nižší a že to je onemocnění třeba tou Lewy body demencí a nebo něčím podobným. Můžeme vyšetřit takhle i myokard. Takhle vlastně máme myokard a na tom myokardu tady vidíme takovýto tmavý a to je normální. Tady máme nervová zakončení a ty jdou jakoby ze zhora z mozku. A ta nervová zakončení, která jsou tady, tak jsou v pořádku a tady chybí. Takže vlastně my pak vidíme, že to onemocnění mozku, prvotně postihující mozek, že ho poznáme třeba přes to srdce. A to je rovněž metodika vlastně té nukleární medicíny, která se dá velmi pěkně použít. No a já, když jsem dělal ten vlastně, připravoval tu přednášku, tak po mně chtěli zaslat takový abstrakt úvodem, tak jsem napsal takový abstrakt, o čem ta dnešní přednáška bude, že bude o tom PETu jako nové technologii, o dalších věcech a potom samozřejmě teď, jak je populární ta umělá inteligence, takový ten ChatGPT, tak jsem si napsal abstraktou ChatGPT a napsal mi to perfektní abstrakt taky. De facto si myslím, že byste ho opravdu nerozeznali, který jsem psal já, který napsala ta umělá inteligence, takže ušetřilo mi to teoreticky čas. Během vlastně minuty jsem měl abstrakt, když to ten původní, který jsem psal já, tak jsem psal třeba 20 minut, že jo, nebo 15 minut, já nevím. Takže umělá inteligence mi pomohla v takovéhle věci. No a my jsme si říkali, když ta umělá inteligence tady je, a to bylo ještě o něco dříve, než se objevil tady ten komerční produkt, který každý můžete testovat po večerech doma, tak jsme vlastně začali spolupracovat s jedním vývojářem umělé inteligence právě při analýze těch obrázků a těch snímků toho PETu a i magnetické rezonance. A vytváříme s nimi vlastně takové algoritmy, kdy vy nejdříve tu umělou inteligenci vedete za ručičku a ukazujete jí, tohle je normální, tohle normální není. V druhém kroku jim řeknete, tohle to není normální, protože tady v tomhle místě tohle koukni na to. No a ona se zapracuje, pak vám dá sám nějaký výsledek, vy to zkontrolujete, no a potom ona už se učí sama.
A to je právě trošku problém té umělé inteligence, že vy nevidíte vlastně, co ona přesně dělá, podle jakých věcí se učí, ale opravdu to funguje a my se v dnešní době vlastně, jmenuje se to Neurona, ten projekt, snažíme interpretovat ty snímky toho PETu a nejdříve nám to ta umělá inteligence spojí s tou magnetickou rezonancí do takovýhleho obrázku a potom nám to hodnotí, jestli je tam v které oblasti více nebo méně té dané bílkoviny. Ta umělá inteligence to skutečně v některých oblastech už dneska dokáže lépe než oko lékaře. Dokáže to v rekordně krátkém čase, během vlastně několika desítek sekund, třeba tohle z toho vyhodnotit a jsme v roce 23, čili to bude nepochybně dále zrychlovat. To, co ale lékař musí stále udělat, je, že to musí podepsat ten nález, musí to nějakým způsobem zkontrolovat, ale nepochybně směřujeme do období, kdy ta umělá inteligence bude řadu těch věcí vlastně dělat za nás. My se zabýváme nejenom teda zpracováním obrázků tou umělou inteligencí, ale zabýváme se i zpracováním zvuku, kdy vlastně je snaha umět diagnostikovat to dané onemocnění z řeči, z hlasu, z nahrávky vlastně řečové. A tam je to více na začátku, ale ukazuje se, že ta umělá inteligence skutečně dělá takové věci a takové jakoby někdy až nepochopitelné jakoby analýzy a že to opravdu funguje. Čili ta cesta je v propojování těch dvou oborů v tom, aby jsme ušetřili čas těch lékařů, aby jsme zvýšili dostupnost té péče, vlastně té diagnostiky pro větší množství lidí a aby jsme to taky dělali v rychlejším čase. Čili ta umělá inteligence nepochybně si v medicíně místo razí. Druhé, co vlastně, čím jsme se zabývali, je vlastně telemedicína, jsou to telemedicínské projekty. Jedním takovým první vlaštovkou bylo před několika lety tento projekt, byla to taková hra na mobilním telefonu, jmenovala se Sea Hero, ještě ji tam stále můžete stáhnout, kterou nakonec hrálo 2 miliony lidí a vlastně pomocí té hry, kde jste se navigovali v různě složitých a stále se stěžujících úlohách takovýmhle bludištěm, tak jsme se naučili nebo pochopili, co je normální, jak se vlastně orientuje zdravý člověk v prostoru a ty data jsme potom použili pro to, aby jsme vlastně testovali lidi, kteří mají nějaké riziko. Čili zde zase je třeba si uvědomit, že ten zdravotní systém všude po světě je zahlcený, ta kvalita péče je nerovnoměrná, mohla by být určitě stále lepší a vyšší, ale není dost toho personálu, kvalifikovaného personálu, času a není peněz. A takovéhle jakoby telemedicínské řešení, v tomhle případě ta hra, může pomoci, že identifikuje ty lidi, odhalí ty, kdo mají to riziko větší a oddělí je od těch, kdo mají to riziko menší. Ta hra ukázala, že ženy mají skutečně trošku horší orientaci v prostoru než muži, asi o 11%. Ukázala také, že v některých zemích je orientace prostorová lepší, Spojené státy, Evropa, Austrálie, než třeba zase v jiných zemích světa. Souvisí to trošku s tou jakoby dostupností v té době mobilních telefonů, chytrých mobilních telefonů v populaci, ale souvisí to možná i s některými genetickými změnami, protože to není jenom přímo uměrné bohatosti té země, závisí to i na dalších věcech. A tato hra vlastně byla takovou první vlaštovkou, která otevřela to pole pro tu telemedicínu. Tady vidíme takové mapy, kudy nejčastěji se ty lidé orientovali a jakým způsobem to probíhalo. A ukázala ta hra také jednu věc, že paměť, vlastně prostorová paměť, se zhoršuje už někdy po 20. roce věku. Čili není to tak, že bychom až v 60, 70 se začali zhoršovat. My vrchol dosahujeme někdy po té 20 a pak to s náma jde pomaličku už z kopečka. Zase máme větší zkušenost potom, moudrost určitou životní, více informací jsme schopni kombinovat, takže to nějak kompenzujeme, ale na ten takový tvrdý výkon v paměti a v prostorové orientaci už po 20 je potřeba počítat s tím, že to jde maličko dolů. No a další takovou vlastně projektem, který teď vlastně v těchto dnech zprovozňujeme, tak je telemedicínská aplikace, která se jmenuje Terapíno, která se zabývá vlastně prevencí té Alzheimerovy nemoci. Tu si můžete stáhnout z Apple Store jako Terapíno, nebo si tady načíst ten QR kód, která počítá takové rizikové skóre
zatím ty osoby, které si to tam vyplní, ten dotazník, tak vlastně dostanou několik pásem, jaké to jejich riziko je, jestli je snížené, zvýšené, jak moc. A rovněž nabádá k některým zdravým návykům v tom životním stylu a informuje o té prevenci, protože se ukazuje, že ta prevence, a samozřejmě prevence třeba v době, kdy mi ještě nic není, ale v mozku se mi třeba dějou ty změny, které jsem ukazoval, tak tato prevence bude úspěšnější než potom, když už onemocním a jdu k doktorovi, tak to už je pozdě bycha honiti, ale pořád ještě něco dokážeme udělat, ale samozřejmě prevence je to nejlepší, co může být. Takže je dobré si udělat to skóre, když má někdo jeden gen, který je rizikový, tak je na tom hůř, jsou pak zase geny, které to můžou zlepšit naopak, takže pro každého je to trošku jiné. Když někdo ten gen nemá, tak může žít trošičku benevolentnějším životním stylem. Když někdo ten gen má a obává se toho a myslí na budoucnost, tak může samozřejmě proto něco udělat. Mezi hlavní takové prevence duševní aktivita, různé tréninky mozku, fyzická aktivita, i toto ta aplikace vlastně nabízí a mění a snaží se ty osoby motivovat a nějakým způsobem je bonifikovat. Tady vidíte některé výseky z té aplikace, měří to teda chůzi, dělá to tady to rizikové skóre a nějakým způsobem to vlastně vede ty osoby informačně potom, jak dál a má se to rozvíjet. Jsou tam partneři v té aplikaci z oblasti pojišťoven, farmaceutických firm a další. To je tedy k telemedicíně, jenom do budoucna nutno říct, že i do této aplikace se plánuje zavést právě ta umělá inteligence, která by nějakým způsobem poskytovala individuální poradenství. Dneska vlastně trend nevnímat ty nemocné jako Alzheimer, všichni mají Alzheimera, každý má jinýho toho svého Alzheimera. Riziko, každý má jiný to svoje riziko, jde o toto personalizovat, šít to na míru těm lidem. A to je takové množství dát, že v tom opravdu nám může asi pomoci jenom ta umělá inteligence, protože každý je trošku jiný. Někdo může kouřit celý život a nebude mu to vadit, užije se 100 let. Někdo prostě kouří 10 let a dostane rakovinu plic. No, podobně je to s tou Alzheimerovou nemocí. Každý má ty rizika jinak. Je to soubor řady rizik, které se různě posčítají, vydělí, ochranné faktory, rizikové faktory a v tom nepochybně může pak ta umělá inteligence a ty individualizované poradenství a analýzy pomáhat, protože to vám nikdy žádný doktor nespočítá, nebude na to mít čas, vy nebudete mít peníze na ten jeho čas, nebudete mít vlastně třeba dostatek té zpětné vazby od toho lékaře v tom reálném čase, takže tam je velký prostor rovněž pro využití té umělé inteligence. No a další věc, kterou se zabýváme, je virtuální realita. Virtuální realita, já jsem k ním byl trošku skeptický ze začátku, v tom smyslu, že vlastně nám přišla ta virtuální realita, že když už máme těch digitálních technologií i tak moc, tak že bychom si měli dát nějaký ten digitální detox a ta virtuální realita jde ještě dál vlastně. Je to digitální technologie, která už vás přivádí do časoprostoru vlastně umělého. Ale nyní se na to dívám jinak. Naopak bych řekl, vidím to na svých dětech třeba, že čas strávený ve virtuální realitě, který mají taky samozřejmě limitovaný, ale že je pro ně určitě víc stimulující, než když kouká jenom na mobil nebo na tablet, protože tam můžete i fyzicky interagovat v té virtuální realitě vlastně s tím daným prostředím a dělat některé věci, které byste jinak dělat nemohli. A my to skutečně zkoušíme na starších lidech, to snáší dobře. V Motole máme takový projekt, kde v virtuální realitě vyšetřujeme právě ty různé prostorové vztahy a orientace. Testujeme některé praktické úlohy. Tady je třeba supermarket, jak trénují vlastně, jak nakupovat supermarketu. Nakonec i ta hra Sea Hero, co byla na mobilu, tak teď je i ve virtuální realitě, což je ještě zase jako větší přiblížení tomu reálnému prostředí. A s jednou firmou spolupracujeme, to je český takový startup, který udělal nyní velmi dobrý krok do dvou sportů, do hokeje a do tenisu. A oni vlastně ve virtuální realitě vlastně pomáhají sportovcům trénovat.
vyvíjet, nejenom ten daný sport, ale i ty některé dovednosti související s pamětí, s prostorovou orientací. A oni mají takzvanou imerzní virtuální realitu, kdy ještě ta reálnost toho pobytu v tom virtuálním světě je ještě zvýšená tím, že máte v ruce skutečně třeba raketu tenisovou nebo hokejku, která když se dotkne toho virtuálního míče, tak vám zavibruje a skutečně věrohodně vám napodobí třeba ten tenisový úder nebo ten hokejový úder. A výhoda je, že když třeba trénujete hodinu hokej nebo tenis, tak zažijete nějakou tu situaci tréninkovou třeba jednou, dvakrát za tu hodinu a tady oni si ji můžou dát třeba 100krát za tu hodinu. Můžou jet nějakou nahrávku, nějakou českou uličkou, nebo můžou jet prostě nějaký příjem servisu, můžou si učit vnímat, můžou tam být pod psychickým tlakem. Čili je to krok a my s nimi spolupracujeme a vyvíjíme právě i tu virtuální realitu směrem k tomu zdravotnictví, kde je snaha vlastně to ještě více přiblížit té reálné situaci. V Motole teď kupujeme takzvané haptické rukavice. To jsou takové, že i vnímáte vlastně pohyb svých prstů jakoby v prostoru a skutečně můžete něčím si tam na něco mačkat, něco ukazovat a opravdu to velmi věrohodně imituje tu reálnou úlohu. Takže ta virtuální realita nám umožní těm pacientům nabídnout to prostředí, které je pro ně rizikové, nějaké schody třeba, kde můžeme trénovat prevenci pádů, může nám pomoci naučit je adaptovat se na nějaké nové prostředí, může nám stejným způsobem vyšetřit 100 lidí. Já když vám budu tady házet třeba nějaký létající objekt, čímž můžeme vyšetřit třeba tu lévy body demenci, tak to pokaždý každému hodím jinak. V té virtuální realitě vy to pokaždý každému hodíte stejně a on reaguje stejně a vy si ty výsledky můžete srovnat. Čili umožňuje standardizovat některé ty vyšetření. Čili virtuální realita je další technologie, která se používá. Další technologií, která pro někoho může být překvapivá, je blockchain. Blockchain je vlastně technologie, kterou já osobně považuji za velmi revoluční spolu s tou umělou inteligencí a zatím ještě nedoceněnou. My zatím o blockchainu slýcháme jenom, že je to Bitcoin, Ethereum a řada dalších kryptoměn, které teď mimochodem velmi zase posilují v souvislosti s nějakou tou současnou ekonomickou situací, ale o tom zde mluvit nechci. Tam jde jenom o to, že vlastně díky tomu Bitcoinu a Ethereum ta technologie se nadále vyvíjí, že do ní nateklo velké množství peněz, ta technologie se zkoumá, je to vlastně technologie decentralizovaná, že vy máte po světě obrovské množství počítačů, které jsou v té síti zapojeny a oni decentralizovaně něco provádějí a kdybyste to měli jako projekt nebo jako firmu, tak se říká, že na světě není taková firma, která by dokázala koupit tolik počítačů, zasíťovat je a nějakým způsobem je začít používat. Že ten blockchain je podle mého názoru a nejenom podle mého revoluční, transformativní technologie a nemluvme jenom o té aplikaci v těch kryptoměnách, ale jako je Bitcoin, ale o té technologii samotné. A ta technologie samotná si razí rovněž místo nyní v medicíně a jde i do té neurologie. My jsme dělali takový článek, takové review, před vlastně 2 roky jsme to publikovali a od té doby to strašlivým způsobem zase poskočilo kupředu, tam skutečně umělá inteligence a ten blockchain, to není, že se něco mění v letech, ale ani ne v měsících, spíš je to v týdnech, jde to opravdu velmi rychlým způsobem kupředu. A je tam jedna věc, že ta technologie tady už delší dobu, ví se o ní, že je perspektivní, jak ta umělá inteligence, tak ten blockchain, ale teprve, když se najde nějaké uživatelsky vhodné řešení, což byla v případě umělé inteligence ten chat GPT, kterou si můžete dát zadarmo v mobilu, tak teprve pak se to masově rozšíří. Ta umělá inteligence v mobilu, myslím si, že za 3 měsíce, že to získalo asi 200 milionů uživatelů, což byl rekord. Nikdy žádná technologie v lidských dějinách takhle rychle nenastoupala vlastně tím uživatelským způsobem. Podobné je to u toho blockchainu, který ještě možná na tu aplikaci trošku čeká, ale je v tom rovněž velké množství inovace a nápadů, o kterých možná brzy uslyšíme. No a s tím souvisí taky takový nový koncept, takzvané decentralizované vědy, kdy vlastně ten blockchain je používán nebo testuje se k tomu,
aby se třeba nějaká vědecká práce uložila do toho blockchainu, získávala oponenturu v tom blockchainu. Podstatou toho blockchainu je, že to nemůžete vymazat, že to nemůžete spadělat, že to vlastně tam už je jakoby nespadělatelné tím, že nevíte, kde byste to padělali, protože ta síť je decentralizovaná a nevíte, kde je to uložené. A druhá věc, o které se mluví, která by mohla změnit úplně to paradigma takové v té společnosti a v medicíně a ve výzkumu je, že každý z nás tady v té místnosti, kdo sedíme a stojíme, že má svého doktora praktického a máme u něj nějaký záznam. Někdo má nějaký nález, někdo má vyšší tlak, někdo nižší tlak, někdo má nějakou alergii. Každý máme nějaké informace a neříkáme to těm druhým, ví to jenom ten náš doktor. A ty data jakoby jsou cenná v tom smyslu, že kdyby se dala všechny dohromady, a třeba to někdo prozkoumal, nějaká ta umělá inteligence, tak bychom přišli na spoustu nových opatření léčebních, na spoustu nových třeba léků, ale to zatím nikdo neudělal. A ten blockchain by umožnil jednu věc, že se to tam zachytí do vašeho třeba osobního blockchainu a vy ty data vlastníte, jsou to vaše data, a že vy vlastně ty zdravotnické data by se daly jakoby svým způsobem prodávat. Vy jste ty vlastníci těch dat a vy kdybyste prodali anonymně tím blockchainem ty data, nebo nabídli je, nemusíte je prodávat, tomu systému, který by je zpracoval, tak tím by potom se ten systém mohl posouvat dál. A právě ten blockchain by měl umožnit to, že to tam bude nezaměnitelně uloženo na jednom místě, vy budete mít kontrolu pro to, aby to nedostal někdo, kdo to nechce, vy budete mít kontrolu, jak se to zveřejní, jestli to zveřejní jako Franta Novák 59 let, anebo jestli to zveřejní jenom jako muž 59 let, třeba ty data. Čili ten blockchain nabízí obrovské množství takovýhle vlastně nový informací, kdy největší cennost v dnešní době jsou vlastně data, informace o nás samotných. A my je nevyužíváme, my ty data nepoužíváme a přitom je máme. Takže jde o to jenom je dostat na ten blockchain a pak s nima nějakým způsobem nakládat. Problém současného výzkumu je taky ten, že když je nějaký výzkum a hledáme dobrovolníky, tak se nám přihlásí ty, kdo jsou aktivní. A to třeba zrovna pro tu Alzheimerovu nemoc je samo o sobě ochranný faktor. Takže my děláme výzkum na zdravých dobrovolnících, kteří jsou aktivní. A my jsme potřebovali tam mít i ty pasivní, že jo? My jsme potřebovali motivovat, aby ty pasivní nám ty data vlastně také poskytli. Ten blockchain, nebudu zacházet tady dále do detailu, ale může i toto nabízet. Další, co řeší ten blockchain, je trošku, že se mluví o tom, že ta věda skutečně začíná být do určité míry nesvobodná. Možná někteří kolegové se mnou nebudou souhlasit, ale je to tak. V oblasti těch biologických věd, když to velmi zjednoduším, je tlak ze strany takové té společenské progresivní levice, vlastně nějakým způsobem říkat, že já nevím, je víc pohlaví a že nejsou jenom dvě. Z hlediska zase těch environmentálních věd, oteplování planety, zase jako je tam tlak z té společenské jakoby pravice, dejme tomu. A skutečně některé významné vědecké časopisy dneska jdou vstříc tady té určité cenzuře. Například ten známý vědecký časopis Nature řekl, že nebude publikovat vědu, která uráží. Já si nedovedu představit, jak by mohla věda urážet. To je pro mě nepředstavitelné. Věda je prostě věda, jsou to fakta. Jestli někoho uráží fakta, že jedna je dvě, tak je to jeho problém, ale neposuneme se někam, když budeme nepublikovat tu vědu, která v uvozovkách uráží. Jo? Takže například nebudu dávat možná ani příklady, ale ten blockchain vlastně to nezaměnitelným způsobem uloží. Byly příklady publikací, které musely být pod tím společenským tlakem staženy vlastně a nesměly být publikovány. A přitom nejde o to, jestli já mám nějaký názor, jde o to, kde je ta pravda. Že jo? A tu pravdu může jenom ta věda prokázat. A já když řeknu, že se třeba planeta otepluje, tak můžu si myslet, že se otepluje, ale potřebuju ty věce, kterými to budou rozporovat a budou říkat, že se neotepluje, protože když oni to budou rozporovat, tak budou hledat ty slabiny v té mojí vlastně teorii. A když já jim jakoby zacpu ústa, jako tady, a oni nebudou moc mluvit, tak ta moje teorie nebude mít dostatek oponentury a bude to pro ní samotnou do určité míry degenerativní, že nebude se vyvíjet, jak by měla. Čili já se domnívám, že věda a svoboda vědy je klíčová a právě ten blockchain a ta decentralizovaná věda je jedna z věcí, která tomu může pomoct. No a poslední takovou aplikací toho blockchainu jsou ty NFT, to jsou non-fungible tokeny, to jsou vlastně unikátní, originální záznamy v té síti,
konkrétně v tom Ethereu, kdy tady je takový známý obraz, který jako umění někdo koupil za desítky milionů dolarů a někde ho promítají. A vlastně podstatou je, že ta technologie zajišťuje, že ten obraz je skutečně jediný na světě a je unikátní. A že kdybych ho chtěl sfalšovat, takže nevím kam jít, kde bych ho jako sfalšoval. Čili v tom je ta podstata. No a podobně se uvažuje, že by to mohlo být třeba s vědeckými granty, že grant někdy je problém, když někdo napíše grant na něco, tak ho nedostane, ale mohl by tam mít záznam i na tom, že ho nedostal, že to zas tak špatný nebylo, že kdyby bývalo bylo více peněz, takže by ho třeba financovali, nějakou historii, že by to mělo. Když to vy dneska ten grant podáte znova, trošku ho přepíšete a zase ho někdo odoponuje, někdo je subjektivní, někdo objektivní, čili by se tam vedla ta historie, vlastně taková ta, ten rodokmen, nejenom nás samotných, těch našich údajů, ale i těch vědeckých grantů, ale i třeba těch vědeckých publikací. Vy byste potřebovali na jednom místě mít záznam k té publikaci. Takže dneska já něco publikuju a někdo řekne, že je to hloupost, ale já se ani nedozvím, že to řekl, že je to hloupost. A právě ten blockchain by umožnil to nějak navazovat k sobě a nechávat ty informace pospojovány. No a my jsme založili takový jeden projekt, jmenuje se to Non-Fungible Brain. To nám přišlo jako dobrý, kdy vlastně pomocí těch non-fungible tokenů, těch smart kontraktů v té Ethereové síti máme nyní, ten projekt bude prezentován 19. dubna, máme příběh vlastně jednoho pacienta s jeho svolením samozřejmě a jeho pečovatele a já se tam taky promítám, když jsme s tím přišli a vlastně snažíme se zaznamenat ten jakoby první takový alzheimerovský příběh, který nějakým způsobem by měl spopularizovat tuto oblast a měl by samozřejmě také umožnit pak třeba financovat, je to pod záštitou nadačního fondu Alzheimer, financovat tu problematiku, tou právě svojí unikátností. Dneska máme ty non-fungible tokeny hlavně v umění, ale objevují se i třeba v hudbě. Vy prostě třeba natočíte nějakou skladbu a když vlastně tu skladbu vy pak chcete, aby si někdo přehrál, tak on má může zaplatit nějaký mikropoplatek za to a jde ten poplatek přímo vám. A to právě ta technologie umožňuje. Podobně tady ty non-fungible brain tokeny by měly pomoct právě té vědě a měly by nastartovat i tu problematiku třeba těch chytrých manuskriptů, těch chytrých grantů a celé této oblasti. Mimochodem, v červnu bude v Praze konference, jmenuje se Decentralizovaná věda. Bude to mezinárodní konference, kde snad se trošku oživí ta domácí scéna v této oblasti. No a zpátky, když mluvíme o nových technologiích a mluvili jsme o tom PETu, který je podle mě rozhodující z hlediska těch zobrazovacích metod v medicíně, tak je to i problematika nových technologií v léčbě. Objevují se skutečně nové léky dnes a zde je příklad jednoho nového léku, který vlastně působí na ten mozek. A my, aby jsme mohli zkoumat ten lék, tak jsme nejdřív museli umět diagnostikovat ty pacienty. Takže my jsme jim dělali ty PETy a zjistili jsme, že to červené, ta bílkovina, ten amyloid, a pak jsme jim dali tu infuzi s tou látkou a zjistili jsme, že 3 mg to trošku odstraní, 6 mg ještě víc a 10 mg toho léku, že to prakticky odstraní. Takže po 18 měsících tady máte tu bílkovinu, ten amyloid, to je PET amyloidovej, po 18 měsících vlastně tady ta bílkovina zmizela a těm pacientům je trošku lépe. Takže ta nová léčba je rovněž na vzestupu. 6. ledna ve Spojených státech registrovali jeden nový lék, který vlastně je to monoklonální protilátka, která se naváže v mozku na tu bílkovinu, ten amyloid, a tento lék vlastně odstraňuje ten amyloid z mozku. Trošku to pomáhá, mysleli jsme si, že to bude pomáhat víc, ale dává se to, nutno říct, pacientům v relativně pokročilém stádiu. A nabízí se právě, kdyby se jim to dalo během těch prvních 20 let, kdy nemají žádné obtíže, že by to mohlo ty pacienty i vyléčit. Když už jim to dáte, že mají nějaké obtíže, tak to pomáhá, zpomaluje to zásadním způsobem tu nemoc, ale nezastaví to asi. Takže to je
novinka. Ten lék by měl být dostupný asi v příštím roce v Evropě někde, ve větších zemích a potom v následujících zemích letech pak i u nás. Bude to lék ale drahý, zatím se odhaduje, že by mohl stát $26,500, nebo aspoň to cena ve Spojených státech pro jednoho pacienta. Takže když jsem ukazoval, že máme v České republice, dejme tomu, že by se na tu léčbu kvalifikovalo, řeknu, z těch nějakých 150 tisíc lidí s Alzheimerem třeba 30, protože to není pro každého, musí se vybrat ten pacient vhodný, komu to opravdu pomůže, tak 30 tisíc krát 26 500 dolarů, jak se dostáváme do desítek miliard korun, čili je to nesmírně drahá léčba. No a ta léčba vyžaduje sledovat ten klinický průběh a právě dělat třeba některá ta doplňková vyšetření a když budete dávat peníze na tu léčbu, tak nebudete mít peníze na ty lékaře a tak dále a tam právě třeba může vám pomoci ta umělá inteligence ty náklady rozumným způsobem snížit anebo optimalizovat ten léčebný postup těch pacientů. Co se týče té nové léčby, stojí za zmínku ještě kromě toho léku, který je ve Spojených státech již registrován a bojuje o úhradu ve Spojených státech, kterou velmi pravděpodobně v létě nějakou dostane, tak ještě sluší se zmínit ten lék toho kolegy Martina Tolara, který občas v médiích zazní od firmy Alzeon, který má tu výhodu, že je to tableta, která by teoreticky mohla být dostupná po roce 2025, ale zřejmě nebude opět pro všechny pacienty, bude to pro část pacientů, kteří mají právě ten jeden hlavně rizikový gen tohoto onemocnění. Takže to je asi vše a já bych chtěl poděkovat určitě mým kolegům, kterým děkuji za to, že spolu vlastně už řadu let, s některými desítek let vlastně se věnujeme té problematice a zejména v poslední době v rámci té národní studie stárnutí v Praze a v Brně, tady je ten náš tým, pražský a brněnský, kdy vlastně se věnujeme té péči o pacienty a zkoumáme, co je pro ně potom dobré v prevenci nebo naopak rizikové. A kdo se chce dozvědět víc, tak ještě jednou promítám tu aplikaci, to Terapíno, kde pak je i nějaký informační servis a kde se dá počítat nějaké to rizikové skóre. Takže děkuji za pozornost.